Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu, tadyhle ze Stormworks. Dneska se budeme zabývat ponorkou. A no, než se na to vrhneme, tak bych strašně rád poděkoval všem, co mají placený členství na tomhletom kanále. Taky bych rád poděkoval všem, co někdy poslali nějaký super díky. Taky díky moc všem, co píšete komentáře a dáváte lajky. A díky moc všem, co koukáte takhle daleko na tu sérii. No, chtěli jste, nebo někdo po mně chtěl ponorku, tak uděláme nějakou ponorku, respektive mám něco málo předpřipraveného. Jo, je pravda, že jsem si s tím hrál asi hodinu, abych to jako trošku vyladil, jak to má fungovat. Doděláme tam nějaký systémy a uvidíme, co z toho vzejde nebo ne. Jo, ono zase jako strašně záleží u ponorky, na co tu ponorku budete chtít, jo? Protože asi bude trošku rozdíl, když budete chtít udělat nosič balistických raket, jo? Jako je třeba americká třída Ohio, respektive známější jako Trident, jo? Nebo jestli budete chtít udělat nějakou ponorku jenom tak jako na průzkum, jo? Že prostě s ní chcete někde jezdit pod ně a koukat na nějaký vraky, jako třeba taková ta ponorka, se kterou myslím přímo Cameron, než točil Titanic, tak jako sondovali kolem Titaniku, aby měli nějaký reálný jako záběry a tak. Nicméně jako jo, prostě záleží, no. Takže ono potom z toho se jako bude odvíjet, jak ta ponorka bude vypadat, jak bude velká. Zase je to podobný jako s tím letadlem, jo, nedokážu si představit moc jako use caseů právě pro ponorku. Jo, respektive jasný, když se budeme bavit o Weapons DLCčku, tak tam nějaká ponorka, co bude střílet torpéda, jako asi dává třeba jako smysl, jo. Ono potom tam dává smysl mít i letadlo, jakožto nějakou stíhačku, jo, nebo nějaký bombardér, nebo jako nějaký nosič, jako řízených raket, jo, něco takového. Ale když se budeme bavit čistě o tom jako záchranářském segmentu, jo, tak ono moc jako na dně jako moc věcí na záchranu není. Jako sem tam je tam, že máte něco jako vytáhnout a někam dopravit. A tam stejně jako si myslím, že ta ponorka jako může mít nějaký use case, jo, že prostě k něčemu jako dojedete dolů, nacvaknete si to, jo, teď zase je otázka, jak to vyřešit, aniž byste z té ponorky museli vlastně vyjet, nebo jako vylíst, jo, protože potom se vám dovnitř nahrne voda, pokud tam nemáte nějakou přechodovou komoru nebo něco takového. Na druhou stranu, pokud tam chcete jako plavat kolem jenom tak jako v potápěckém vybavení, tak už zrovna můžete skočit z lodě a plavat rovnou. Jo? Máte na to 10 minut. Nemusíte na to mít ponorku. Jo? Navíc lano víte, jak se dá jako udělat, abyste ho měli těch 600 metrů. Takže ono, pokud je to někde v 500 metrech, tak lano vám tam došáhne. Co vám tam nedošáhne, je ta vaše potápěcí výstroj, protože tam má limit někde, myslím, na 230 metrech. Pak začnete dostávat poškození od tlaku vody. Jo, takže ano, pod těch, já nevím, jako, kde už vám nedošáhne potápěcí výstroj, tam dává smysl mít ponorku. Na druhou stranu musíte nějak vymyslet, jaký konektory si tam vlastně ze spodu dáte, abyste byli schopni to něco, co máte eventuálně vylovit, abyste byli schopni to vlastně nacvaknout a odníst. Jo, možná třeba McAll by se tam nějak hodil nebo něco takového. Jo, potom, co se týče nějakých průzkumů, vraků a tak, tam mi zase přijde, že dává větší smysl plavat normálně, jo, protože máte 10 minut, jako možná jediný co, takže v té ponorce vás nesežerou žraloci, ale tak to už je takový trošku riziko povolání, bych řekl. Jo, takže ono reálně si stejně myslím, že ta ponorka zase nemá moc využití, jo, ale ono se to vlastně jako moc neliší od té lodi, jo, protože ona ponorka je vlastně loď, která se dokáže ponořit a následně i vynořit. Jo. Ne každá loď, když už se ponoří, tak se pak i vynoří. Jo. Asi je teda dobrý na té lodi mít nějaký pumpy na odčerpání vody a tak, jo. Ale vlastně tohle je jediný, čím se ta ponorka liší. Jo. Že vlastně vy, co chcete, tak aby byla, no, v podstatě dvě věci řešíte. Jednu věc, jo, že tam nemůžete mít spalovací motor na pohyb pod vodou. Jo, takže, no, proč? Protože potřebujete, ten motor potřebuje vzduch. Jo, takže, nebo takhle.
teoreticky můžete mít vzduch v nějaký nádrži a pak máte omezenou dobu, dokud ten vzduch nespálíte v tom motoru. Jo, to je jako možná jedno řešení. Druhý řešení by se dalo vymyslet, že budete mít nějaký plovák, jo, s nějakým jako tyčkou, na který bude port a bude to připojený hadicí k té ponorce, jo, a bude to plavat na hladině a vy dokážete hadicí cucat kyslík a pak vám motor může jet. Jo, a nebo to vyřešíte tak, že prostě budete mít motor, který nepotřebuje kyslík, což znamená buď elektrický motor, a potom musíte řešit, jako kde brát elektřinu. Takže pak ano, můžete mít nějaký spalovací motor a používat ho jenom, když jste na hladině. Jo, nebo můžete být vlastně připojeni kabelem k nějaký lodi. Díky tomu, že na lodi motory máte tam nějaký generátory, případně tam dáte nějaký přídavný generátory velký, tak vlastně můžete nabíjet ponorku a tam můžete mít elektrický motory. Jo, nebo co můžete udělat, je udělat ten nukleární pohon, ten kyslík nepotřebuje, to je pravda. Zase potřebujete těžit uran a je to stejně větší oprus, než to vyřešit tím, že se přiháknete k té lodi, která vás bude eventuálně nabíjet. Jo, takže to je vlastně jedna věc, na kterou musíte myslet, že vlastně pod vodou nemáte kyslík, takže tam nemůžete použít klasický spalovací motor. Druhá věc, na kterou je dobrý myslet, že ta ponorka potřebuje nějaký systém, a teda jedna věc, že musí být vodotěsná, jo, jinak jako to nedává moc smysl, ale že je dobrý, aby měla nějaký systém, který umožní vlastně vyrovnat vztlakovou sílu, protože vevnitř máte nějaký vzduch, který tu ponorku se snaží nadnášet, a zároveň tíhovou sílu, jo, protože ta ponorka má nějakou váhu a snaží se prostě klesat. Jo. A tyhle ty dvě síly chcete mít co nejvíc v rovnováze, právě proto, aby potom ta ponorka se dokázala v té vodě vznášet v určitý hloubce. Jo. A jde o to, že jak tohle docílíte, no tím, že do té ponorky napumpujete nějakou vodu, tím ji zatížíte a tím pádem dosáhnete té rovnováhy sil a ta ponorka zůstane tak nějak jako se vznášet v té vodě, jo, že nepojede ani nahoru, ani dolů. Tohle jsem si vlastně předpřipravil. Jo, můžete vidět, udělal jsem takovouhle fakt jako malou průzkumnou ponorku. Jo, samozřejmě chtělo by to milion dalších věcí, nějaký světla, abychom pod tou vodou viděli. Chtělo by to nějaký motory, který si teda plánu, že tady ještě budeme řešit. Ale víceméně, co jsem tady asi hodinu řešil, bylo to, jo, že tady jo, pod tou ponorkou je takhle prostor, jo, kde teda můžete vidět, že jsou nějaký pumpy, jsou tady nějaký trubky natahané. A je to o tom, že tenhle prostor se právě má naplnit tou vodou a tu ponorku zatížit. Jo, s čím jsem si celkem jako hrál, nebo jedna věc je, že ty samotné pumpy jsou relativně pomalý, jo, hlavně ty co čerpají tu vodu. Jo, to si pak ukážeme, jak moc rychlý to vlastně je. Na druhou stranu, vy ty pumpy nechcete mít moc rychlý, abyste dokázali to množství vody v té nádrži relativně regulovat. Jo, plus, mínus, něco. Nikdy to neuděláte asi úplně přesně. Tím pádem potom, co řešíte, je právě nějaká zátěž, jako statická, která jako na té ponorce je. Takže ono, když tu ponorku naspónujeme, tak ona jako bude mít hladinu někde tady jako u těch schodků nahoře. Je to dost na to, aby do ní nenatekla voda, případně tohle se dá udělat vyšší, udělat se takový jako komínek. Jo, je to dost na to, aby jsme sem nemuseli čerpat prostě tisíce a tisíce litrů vody. No, reálně tam asi něco jako 4000 potřebujeme z 9, což je ten objem. Jo, abychom teda nemuseli čekat 2 hodiny, než se nám to naplní vodou a my teda půjdeme ke dnu. Jo, takže tohle jsem jako několikrát jako měnil. Řešil jsem, kolik té zátěže, jak ji rozložit, aby to nebylo moc nevyvážený. Jo, řešil jsem, jak tady umístit ty porty. Ve výsledku je to o tom, já to teda nemám barevně, možná by bylo pro tu názornost lepší to mít barevně. Jo, jde o to, že tady vepředu jsou vlastně 2 pumpy, kdy jedna čerpá dovnitř, druhá ven a je to připojený tady na tyhle ty porty, jo, které jsou tady ze spodu a je to vlastně ten vstup pro tu mořskou vodu. Jsou na tom hozený tyhle ty, jo, když mají černou čárku, tak jsou to liquid ventily, jako kapalinový ventily, takže propouští pouze kapaliny. Jo, potom to jde vlastně sem a tady jsou daný vlastně zase přes ty ventily pro jistotu. Jo, jsou daný další tyhle ty porty a je to roztáhaný vlastně vepředu, uprostřed, na konci. Jo, jenom proto, aby to bylo nějak rovnoměrně, když by ta voda prostě byla, no, ta ponorka byla nějak nakloněná, tak aby když voda bude tady vzadu, aby to cucalo i zezadu, jo, a tady, aby to necucalo vzduch a já nevím, něco takového. Jo, pořád si nejsem jistý,
jak moc ta hra řeší tu vnitřní hladinu v té nádrži. Jo, přišlo mi, že jo, ale nemám proto nějaký solidní důkazy. Druhý dvě pumpy, které jsou, tak jsou tady vzadu. Ty vlastně řeší to, jo, že mají tenhle ten jako horní rozvod, jo, kde vidíte, že ventily nemají čárku, což znamená, že jsou kapalinový, jo, respektive mají bílou čárku na bílým pozadí. Jo, takže jasný, když to dáme do červená, tak vidíte, že je tam bílá čárka. Ale jde o to, že prostě tyhle ty ventily, jo, řeší vzduch v té nádrži, protože se ho spónuje, tak ta nádrž je prázdná a je v ní asi 8000 litrů vzduchu. A kam ten vzduch čerpají? No, čerpají ho sem, dovnitř, jo, kde mám takhle 6 středních nádrží, jo, které teda standardně se spónují naplněný vzduchem. Jo, jediná tato prostřední mám nastavenou, aby se spónovala prázdná, aby se tam nějaký ten vzduch z té nádrže vlezl. Jo, je to proto, abychom dokázali vlastně ten vzduch čerpat sem a tam. Jo, proč? No, protože když chceme čerpat vodu dovnitř, tak v té nádrži chceme co nejnižší tlak. Když chceme vodu čerpat jako ven, tak chceme, aby v té nádrži byl co největší tlak. Jo? Takže to řešíme vlastně tím tlakovacím vzduchem. Jo, aktuálně teda je to takový hranatý, ale to je jenom jako testovací verze. Jo, pojďme si to naspónovat a pojďme si ukázat, jak tenhle ten balastní systém vlastně funguje. Jo, vidíte, že ta ponorka jako moc jako neplave, ale je to schválně, jo, aby byla vyloženě takhle. Mám to tady už připravený i na to, jo, že teda jedna věc, že tady jako zepředu mám konektor, abych to dokázal tahat eventuálně za lodí, jo, nebo to třeba vytáhnout z vody jako za ten předek. Jo, případně tady mám nahoře konektor na elektriku, aby se to dokázalo připojit právě na nějakou tu loď, jo, případně i na lano, jo, nějaký jeřáb nahoru, něco takového. No, jde o to, když skočíme dovnitř, jo, ono tady nic moc není. Jsou tady ty nádrže, je tady baterka, jsou tady schůdky nahoru, jo, je tady sedačka, jsou tady nějaký senzory, jo, abych nemusel koukat na senzory, tak to mám vlastně tady na budíkách. Jsou tady nějaký tlačítka, je tady velký jako prosklený předek, abychom viděli teda kam jedem. Bylo by super, kdyby ta hra měla, že když dáte takhle jako nějaký jako modulární okna, bych to nazval, jo, že třeba takhle je to seskládaný vlastně z 6 panelů a bylo by fajn, kdyby se to jako slilo v jeden panel a byly opravdu jenom ty hrany, které jsou, že se tam reálně ten úhel mění, jo, protože tady to jde z rovnýho 45 a na rovný, jo, je potom mezi tímhle a tímhle logicky 90 stupňů, jo, ale že je to vlastně, jo, že ta hrana by byla by tady, ale už by tady nebyla tenhle ten prostředek. Bylo by to strašně fajn, protože ty okna by se staly mnohem, mnohem líp průhlednějšíma, co se týče jako nějakého koukání. No, nicméně, co tu máme? Máme tady vlastně tlak, což je tlak v té spodní nádrži. Máme tady kapalinu, což je množství kapaliny v té nádrži. A plyn, což je množství plynu v té nádrži. Jo? Tyhle tři budíky jsou všechno, se vážou k té spodní nádrži. Potom tady máme tlak nádrže, což je možná trošku zavádějící, ale jsou to tyhle ty nádrže na ten vzduch, jo, co mám vevnitř. Potom máme tady hloubku, jo, vidíte, že je to vlastně vzdálenost od hladiny a vzhledem k tomu, že ten hloubkoměr je tady, tak to ukazuje, že jsme v minus 1,5 metrech, jo, protože ono by to tak možná odpovídalo, že k hladině to máme 1,5 metru od té podlahy. A potom je tady jako vertikální rychlost, neboli jak rychle se pohybujeme nahoru nebo dolů. Jo, zase plusové číslo je, že jdem nahoru, mínusové, že dolů. Tím, že se takhle houpeme trošku na těch vlnách, jo, tak to lítá nahoru dolů, ale to potom je důležitý, abychom dokázali určit, jestli teda jako visíme v té vodě, nebo jestli teda klesáme nebo stoupáme. Co se týče tlačítek, tak je to jednoduchý. Je tady voda dovnitř, voda ven, vzduch dovnitř, vzduch ven. Vždycky ten směr dovnitř ven se váže k té spodní nádrži. Jo, takže já když tady zapnu vzduch ven, jo, tak vidíte, že z té nádrže ubývá plyn, klesá tam tlak a roste nám tlak v těch nádržích skladovacích na ten vzduch. Jo, potom tady máme vlastně tu vodu a máme tady ještě jako tlačítko dveře, což reálně potom otvírá dveře, které jsou tady ze spodu. Je to udělané proto, abychom té vody tam dokázali dostat naráz hodně a nemuseli jsme čekat, než nám natlačí ta pumpa, která je jako relativně pomalá.
No, co já jsem vlastně, nebo k čemu já jsem došel, takže jako když budem pumpovat jenom vzduch, že ono to jde vlastně jako celkem rychle, jo, pokud tam není kapalina, která by nám nějakým způsobem zaplavila ty porty a potom ty porty nějak jako nechcou fungovat, mi přijde. Jo, a zase je to nějaký můj pocit, jo, nemám to nějak brutálně ověřený. Takže ono, co uděláme, tak jako podtlakujem tu nádrž, jo, nevím na kolik, možná necháme tam, až tam zbyde třeba 3000 litrů, jo, ono teda jako ty litry vzduchový a litry kapalinový jsou strašně jako nevyrovnaný, jo, že jako litr vzduchu není prostě litr kapaliny, byť jako objemově by to mělo být stejný. Rozdíl tam bude potom hmotnostní. Ale jde o to, jo, že jako když to takhle podtlakujeme na nějakých těch 0,3, 0,4 a pak teda otevřeme ty dveře, jo, tak vidíte vlastně s jakou rychlostí dokážeme tu nádrž naplňovat, taky vidíte, jak rychle vlastně jde nahoru ten tlak, jo, a dokážeme tam dostat něco jako 4000 litrů relativně svižně. Mimochodem, když tam už máme 4000 litrů vody, jo, tak vidíte, že vlastně ten vzduch, jo, teď je tam 0,95 atmosféry, takže jde už relativně pomalu. Jo? Nicméně, tím, že tam máme tolik vody, jo, tak vidíte, že vlastně se jako, že už jsme pod hladinou, jo, a když koukneme na ten jako rychloměr, jo, tak vidíte, že klesáme nějakou rychlostí 0,04, 0,05, zase není to dokonale přesný, jo, ale podařilo se mi najít zrovna to množství, jo, u kterého dokážeme říct, že se nějak jako, no, jako lehce klesáme, ale není to, že bychom padali jak šutr k zemi. Jo, samozřejmě, když to chceme doladit, tak vypumpujeme trošku vody ven. Jo. Jo, takže máme 4056. Jo, vidíte, že ono to relativně jde pomalu. Ale je to fajn, že to jde pomalu, protože to můžete právě takhle velice jemně doladit. Jo, a teď jsme někde, že to lítá kolem nuly. Takže čistě teoreticky se mi to takhle pěkně povedlo. Jo, že jsme trefili to množství vody, při kterém, při tomhletom konkrétním rozložení hmotnosti, tomhletom konkrétním objemu všeho a tak, jo, protože když tam budeme přidávat další věci, tak ta ponorka bude těžší, tím pádem tam budeme muset do vody dostat míň, jo, tak jsme víceméně, jo, že jako víceméně se držíme v nějaký té hloubce, jo, možná teď lehce stoupáme zase, jo. Jo, takže zase by to chtělo trošku vody dovnitř. Jo, a zase se můžeme podívat, jestli teda stoupáme, klesáme, co se děje. Je to takový, že to takhle staticky asi neuděláte, abyste drželi jednu hloubku. Jo, že vždycky tam bude nějaká malá rychlost, i když si s tím budete dostatečně dlouho hrát. Že tam bude vždycky nějaká malá rychlost nahoru nebo dolů. Jo, protože ono to čerpání je strašně jako nepřesný. Jo, a je to prostě o tomhletom. No, to by bylo, co se týče jak kdyby statického vyvážení nebo jako statického balastu. Jo, je to potřeba proto, abyste fakt v té vodě dokázali nějak jako zůstat viset. Jo, výhoda oproti vrtulníku je, že na to nepotřebujete motor, že vám fakt stačí jenom vyrovnat tu tíhovou a vztlakovou sílu. Jo, na druhou stranu, jo, když tam prostě pošleme té vody víc, jo, a teď zase záleží potom, čím víc vody, tím větší tíha, tím rychleji budeme klesat. Jo, tak vidíte, že prostě hloubka jdeme dolů. Jo, nějakou rychlostí minus 0,2 metru za sekundu. Jo, a prostě jednou k tomu dnu doplujeme. Jo, taky záleží potom, jak je to vyvážený. Jo, když je to takhle, tak vidíte, že vlastně ten předek je lehčí. Tím pádem zůstali jsme něco jako takhle, což ve výsledku není problém, jo, ono, když by se nám, řekněme, jako pokazily ty pumpy, což teda tady nejde, jo, ale když si na to budeme hrát, ale fungovaly by nám nějaký motory, tak s tímhletím náklonem, když zapneme motory, tak vlastně nás to bude tlačit nahoru, tím pádem budeme mít tendenci spíš jako odjet. No, takže tohle by bylo nějaký to, řekněme, statický vyvážení, statický
jako zatížení. Jo, samozřejmě, že tam pošleme ty vody ještě víc. Jo, můžeme mezi tím zkusit vyčerpávat i ten vzduch, ale to je takový, jakože jo, když tam je ta voda, tak to jde strašně pomalu už. Proto je lepší, než dovnitř pošlete vodu, tak ten plyn odčerpat. Záleží, jak moc se vám chce čekat. Jo, pořád je to o tom, že ten jsme trošku vepředu lehčí, vzadu těžší. Taky by to šlo udělat tak, že ve spodu by bylo těch nádrží víc. Jo, a podle toho, jak my jsme nakloněni, tak by se mezi nima ta voda přečerpávala. Je to trošku složitější systém. A tím pádem by nás to i balancovalo vlastně jako v tom náklonu dopředu, dozadu, případně doleva, doprava. Jo, ale jo, ono záleží. Jo, takhle máme tu vodu vlastně nalitou vzadu. A tím pádem ten předek je prostě nahoru. Jo, nicméně říkám, tohle je jako statická záležitost. Jo, co je mnohem zajímavější, tak to řešit asi dynamicky. Jo, jedna věc, teda koukneme zhruba v jaký výšce máme těžiště. Takže je vždycky sranda to trefit. Zhruba v téhle kostce. Jo, takže co my uděláme, tak jako těžiště proto koukal jsem, abychom věděli, kam vlastně máme dát motory. Jo, použiju tady tenhle ten malý propeler. A trošku to šoupnem, jinak ho tam nedám. Jo, respektive, no. Zapneme symetrii, ať to nemusím dělat na dvakrát. Jo, a říkal jsem, že my jsme s těžištěm plus minus tady, no. Jo, jde o to, že my se samozřejmě chceme nějak pohybovat, jo, potřebujeme se pohybovat dopředu, potřebujeme nějaký vrtulky, které nás budou pohánět, jo, tady to vyřešíme jednoduše. Jo, dáme sem pipu, která půjde takhle dovnitř, jo, a nebudem zase řešit nic moc extra složitýho, tak jsem to mohl dát o kostičku výš, abych tam nemusel motat pak tou trubkou. Uděláme ještě takhle. Jo, vyřešíme to jednoduše. Prostě sem dáme malej elektrický motor. Tak. Jo, tady vždycky v těch úzkých prostorech je to strašně pain se pohybovat. Jo, ale ve výsledku to nějak nakonec jako vyřešíme. Jo, a vyřešíme to potom to ovládání tak, že to normálně hodíme na V a S. Jo, čímž vlastně budeme ovládat, jestli ten motor se má točit dopředu nebo dozadu. Podle toho pojedem dopředu nebo dozadu. Jo, samozřejmě nevýhoda je, že aktuálně nemáme žádný zdroj elektřiny, jo, to bychom vyřešili právě tím, že bychom se přicvakli nějakým kabelem na nějakou loď, jo, nebo něco takovýho. Jo, já to vyřeším trošku jinak za chvíli. Ještě jednu věc bychom si sem mohli dát. A to, ať dokážeme zatáčet, jo, tím pádem někam sem si dáme klasický fin rudder. Jo, bude stačit asi jenom jeden. A teď plus asi takhle. Když to bude zatáčet naopak, tak se vždycky dá otočit. Jo, a to si dáme někam na nějaký A a D. Jenom ať to máme. Jo, mimochodem to, že nemáme zdroj energie, vyřeším jednoduše. Tadyhle v custom menu si zapnu, že máme nekonečno elektřiny, abych to nemusel řešit. Jo, tohle je zase jenom nějaký, řekněme, demonstrátor. Jo, nemá to být hotovej produkt k použití, má to být ukázání základních principů. Jo, takže máme vlastně tohleto, jo, tím pádem zase můžeme začít čerpat vzduch. Jo, když podržím dopředu, krom toho, že se mi točí jenom jeden motor, jo, tak to nějak jako funguje. Teoreticky tím, že se točí jenom jeden motor, tak můžeme takhle jako driftovat, ale to asi není úplně ono. Ještě uděláme teda jednu věc, co jsem neudělal. Jako standard nastavit tohle aspoň na 30%. Proč se nám točí jenom jeden motor?
Jo, jasný, protože už vím, protože jsem tady nepřesunul tohleto. OK, stane se. Jo, protože jsem to dělal v symetrii, tím pádem jsem jako to motor udělal správně, ale symetrie vám neskopíruje, když něco děláte přes selection grid. Tak, hodíme tam propeller. Jo, nevím, kam se bude točit, ale ono je to ve výsledku jedno. Respektive, pokud bych chtěl, aby to bylo teda pěkně, že se to bude točit naopak oproti tomu druhému, jo, tak to tam prostě prdneme přes tu symetrii. Jo, ono to zajistí, že to bude vždycky stranově. Jsou jako převrácený podél nějaký té osy. Tak, skočíme dovnitř. Jo. Můžete vidět, že fakt jako je to těžký, ale to je schválně. No, to teda by nebylo úplně asi fajn si sem nahnat moc vody, ale tak pokud to bude pár litrů, tak je to v pohodě. Jo, teď teda snad, jasný, když to pustíme, jo, tak vidíte, že jako jedeme. Není to žádná závratná rychlost. Jo, tady teoreticky, když pojedeme sem, tak můžeme tady v moři srazit srnku. Nebo co to je? No, dobře, no. Taká koza nebo, no, jedno, tam ještě nějaký los, tak jako super, srazíme v moři losa a možná losici dokonce. Jo, ale vidíte, že jako ten pohon jako víceméně funguje, jo. No, dobře, ještě takhle. Jo, problém, má to samozřejmě svoje jako mouchy, jo, tam velká moucha je, že my vlastně jako, jo, zase tím statickým dokážeme jako sice asi říkat vzduch dovnitř, vzduch ven, voda dovnitř, voda ven, jo, ale možná by bylo fajn přidat i nějaký jako dynamický jako systém, který bude řešit tu hloubku, jo, a můžeme to vlastně udělat podobně, jak to máme na naší lodi, jo, že si sem dáme tyhle velký, nejsou až zas tak velký, jo, ale když půjdem, jak to budeme chtít, když budu chtít dolů, to budu chtít takhle, jo, prostě dáme si sem nějaký takhle jako finy, nějaký prostě kontrolní plošky, jo, který budeme vlastně ovládat. A teď je otázka, jak, jo. Jakože jedna věc je, že můžeme ovládat pomocí jako PID regulátoru a říct, hele, drž určitou hloubku, a když budeme hlouběji, tak plošky půjdou na jednu stranu, když budeme jako víc nahoře, tak půjdou na druhou a tím nás někam domanévrují, jo. A nebo to, řekněme, jednodušší, jo, že se ho prostě dáme jenom na klávesy jako nahoru dolů, jo, což je vlastně nahoru dolů, doleva doprava, když už na to šahám, tak to můžem udělat takhle. Jo, a potom právě díky tomu, že tady máme nějaký takovýhle jako kontrolní plochy, jo, tak dokážeme si hrát s tou hloubkou, aniž bychom nějak moc museli moc řešit to vyvážení, jo. Že já když se teď rozjedu, jo, a dám, že chci dolů, jo, tak teď jsem nakloněný, jo, ale když bych neměl tolik, jo, zase, jako musíme dořešit to vyvážení, jo, ne, že by se to nemuseli řešit vůbec, jo, ale jde o to, jo, že když to vyvážení vyřešíte tak, že vlastně jako se držíte v té hloubce a neklesáte ani nestoupáte, tak potom jak chcete měnit tu hloubku, jo, buď teda tak, že načerpáte vodu, klesnete, vyčerpáte vodu, což je poměrně otravný. A nebo právě tak, že máte nějaký takovýhle jako kontrolní plochy, jo, a dokážete vlastně jet nahoru a dolů pomocí těch kontrolních ploch. Jo. Takže potom nějaká ta jako operativa s tou ponorkou, jo, viděl bych to tak, že načerpáte vodu, jo, respektive já to dělám tak, že vyčerpám plyn, pak otevřu dveře, aby se mi tam nahrnula ta voda, jo. Samozřejmě je dobrý si pamatovat, kolik zhruba té vody to tak je, jo, že my víme,
že to bylo někde kolem těch, já nevím, 4000 litrů. Jo, takže ten tlak tam, kolik jsme tam měli? 0,4, 0,3 a půl. Jo, je dobrý to prostě otestovat a udělat si třeba nějaký poznámky, abyste věděli prostě postup. Vyčerpat vzduch, dokud tlak není, já nevím, 0,4. Otevřít nádrž, jo, což jsou ty dveře. Jo, počkat, než je v nádrži 4000 litrů. Doladit pumpama nahoru dolů podle prostě měřáků vertikální rychlosti. Jo, a udělat si takovýhle nějaký poznámky, abyste věděli, jo, nějaký ten postup, respektive můžete si na to pak teoreticky udělat kontroler, jo, který tohle to udělá za vás, že vy máš tlačítko a on udělá přesně tyhle ty kontroly, jako zapni pumpu, dokud není tlak X. Přepni se na další krok. Otevři dveře, dokud hladina nebo množství vody není Y. Jo, další krok. Pumpou dolaď, dokud výška není taková nebo maková. Jo, a takhle se s tím dá asi vyhrát, jo, ale my to řešíme manuálně, protože proč ne. Tak, tohle můžeme zavřít. Jo, necháme dovnitř něco kolem těch 4000. Něco takovýhodle. Jo, tady mám push tlačítko schválně, abych dokázal vlastně tu klávesu pustit. Jo, teď bychom měli se teoreticky potápět. No. Teoreticky. Jo, nicméně teď by to mělo fungovat, když zapneme motory. Jo, tak můžeme vlastně... No, dobře, chce to ještě trošku vody. Ještě vodu dovnitř. Ještě to bude chtít. Jo, jedna věc je koukat na to z toho externího pohledu. Jo, kdy vidíte, kde teda jako už se potápíte. Jo, když už jste vlastně komplet pod vodou. Druhá věc je koukat na ty budíky. Jo, že teď vidíte, že prostě už jsme minus 3 metry a jde to prostě dolů. Jo, když teda trošku vody upustíme, tak by to mělo tu rychlost trošku snížit. Jo. Víc vody. Ono to jde jako relativně pomalu, jo, což na jednu stranu na to jako jemný lazení je asi v pohodě. Na druhou stranu je to takový jako plus minus. Jo, takže teď vlastně dokážeme jako plout. Jo, no, sem a tam. Tohle nás spíš dostane na hladinu. Možná zase trošku víc vody dovnitř. Jo, je to fakt o tom jako hrát si s tím zatížením. Jo, hrát si prostě tímhletím. Protože celkem... No, nechci říct otravný, jo, ono jde to doladit určitě. Jo, samozřejmě potom další věc je, jo, tím, že ty motory zase budou mít nějakou jako páku vůči těžišti, tak zase tam bude působit nějaký jako točivý moment. Jo, jasný, my můžeme udělat tohleto. Jo, ale pořád se jako nechceme potopit. Jo, byť teda ty vody tam teď už máme skoro 4800. Jo, což teoreticky, když zastavíme, tak by to mělo být dostatek k tomu, abychom se teda jako potopili, jo. Takže je to zase to, že tím, že se pohybujem, tak zároveň i ty kostky produkují nějaký vztlak. Jo, což je takový trošku divný pod tou vodou. Jo, ale jako nadnáší nás to. Jo, takže zase dynamicky to nějak jako staticky se potopíme. Jo, protože vidíte, že jako potápíme se, jdeme do hloubky, ale když zrychlíme, jo, a i když vlastně točím jak kdyby na druhou stranu, jo, tak stejně se prostě vynoříme. No, jak to vyřešit? To tam zkusit dát víc. Nebo respektive větší tyhle ty finy. Jo, můžeme zkusit teoreticky
A takhle dva za sebe, jo, uvidíme, jestli to pomůže, nepomůže, respektive co bychom mohli tak dát dopředu ještě jedny, jo. Tím, že jsou před těžištěm, tak musí být ty šipky naopak. Jo, zase připojíme to jenom na to up-down. Jo, a takhle prostě je to jako zrovna u té ponorky, je to takový fakt jako strašně iterační proces. Když vždycky něco zkusíte, zjistíte, že to úplně nefunguje, zkusíte něco trošku jiného. Jo, je teda asi potřeba mít nějaký základ, nějaký ty fyziky, jo, vědět, že teda chcete vyrovnat nějaký síly a tak. Jo, ale ve výsledku, jo, ano, tohle funguje trošku líp. Jo, byť teda nemáme dost síly aktuálně na to, abychom se ponořili. Jo, ale tohle, jo, vidíte, že funguje mnohem líp. Můžeme kvůli tomu, že tyhle ty finy jsou teda spíš dělaný na tu vodu. Jo, mimochodem šlo by to udělat zase nějaký rotační stabilizátor, to jsme si ukazovali u lodi. Šlo by udělat, aby i tyhle ty finy třeba fungovaly jako ten jako předozadní stabilizátor. Jo, zase jak jsme si ukazovali u lodi. Jo, vidíte, že to umí, jako když se rozjedeme, že to umí udělat něco takovýho dle. Jo, ale tím, že máme pořád, jako, no, že jsme hodně jako lehcí, že tam nemáme aktuálně načerpanou tu vodu, tak jo, jako můžeme plout takhle. Jo. Je to teda možná blbý, že vlastně nevidíme dopředu, jo, protože jsme dost těžcí staticky na to, abychom jako měli hlavu nad vodou. Jo, možná tu sedačku posunout, já nevím, o kousek výš. Možná nemuselo být špatný. Jo, ale jde o to, že zase potřebujeme vycucat ten vzduch. Potřebujeme tam nahodit nějakou tu vodu. Jo, není to žádná extra rychlost, tahle ta ponorka zatím. Je to pravda, že máme jenom malý motory na ty vrtulky, jo, ale dá tam třeba dva ty motory, bylo by to trošku rychlejší. Jo, možná to zpřevodovat, to je toť otázka. No, záleží. Jo, ale chtěl jsem jenom ukázat, jo, že zase tohle je takovej pěkný jako základ. Jo, ukážeme si ještě, jestli to bude fungovat i pod tou vodou, že nad vodou je to v podstatě uzavřená loď, jo, jako není to nic světobornýho. Jo, jediný co, dobře, je to loď, která má elektrický motor a máme zaplý, že máme nekonečno elektřiny, abychom nemuseli řešit nějaký generátory a tyhle ty věci. No a kolik už máme tlak? 0,3 by mohlo jít. Takže zase něco jako kolik? 5000 musíme. Jo, ono je to dobře, ono to prostě půjde vždycky tak maximálně do toho tlaku té jedné atmosféry. No, něco přes. Jo, teď když máme něco jako 5000 vody, tak vidíte, že jsme se jako lehce ponořili. Jo, na druhou stranu. Jo, a jako ve výsledku to funguje. Jediný co zase je potřeba asi doladit. Je asi potřeba doladit. Jo, to, že to má tendenci prostě tu ponorku lehce tahat nahoru. Jo, takže možná bychom mohli zase udělat nějaký jako systém, jo, který by automaticky řešil, jo, ten náklon, že možná nějakou automatizaci můžem. Jo, není to zase nic složitýho. Jediný co, tak si vezmem tady tilt senzor. Jo, ten má velkou výhodu, že se dá hodit jako kostka. Já to dám sem. Jo, že se dá hodit jako kostka takhle přímo dovnitř, že zabírá opravdu jenom jednu kostičku. Jo, potom co teda budeme potřebovat jako funkci, jo, stačí jedno vstupová, narveme třeba sem, a budeme potřebovat sčítání. Jo, a tím pádem by to mělo vyjít, že vezmeme to, co říká ten tilt senzor, který je tady, pošleme ho do té funkce,
Jo, z té funkce to pošlem do toho sčítání. Ze sčítání to pošleme na ty kormidýlka. Jo, a z té sedačky to pošleme do toho sčítání. Jo, a teď jde o to, že když tady dáme x krát 4, tak v momentě, kdy tady bude 90 stupňů, tak tady bude jednička, jo, protože tohle, ten senzor měří od 0,25 do minus 0,25, jo, což je jak kdyby té čtvrt otáčky, respektive těch 90 stupňů. Jo, a tady vlastně chceme číslo od 0 do 1, kdy jednička je jak kdyby 90 stupňů. Jo, teda to už jsme si ukazovali, že ty kormidýlka neumí úplně 90 stupňů, jo, že mi se vykloní na nějakých, já nevím, 45, 50, 60. Jo, ale ta jednička je to plný vyklopení. Jo, takže když to vynásobíme 4, tak pokud budeme mít 90-stupňový náklon, což znamená, buď jdeme přijít přímo nahoru nebo přijít dolů, tak tohle bude mít maximální vyklopení a doufám, že by to mělo mít proti tomu. Jo, to vyzkoušíme. Zároveň co, tak my dokážeme zmášnout jako šipku nahoru dolů a tím tam přidat jako plus 1, minus 1 a tím pádem ty kormidýlka vyklopit ještě navíc. Jo, samozřejmě šlo by to udělat, že jedny by byly stabilizační a druhý by byly ty, které bychom my ovládali. Jo, vyzkoušíme teda, jestli funguje ta jako stabilizace, nebo jestli to jako je naopak. To uvidíme takhle. Jo, je to naopak, jo. Jo, jako v podstatě je to naopak, poznáte tak, jo, že když prostě to dostanete do toho směru, tak to nejde proti, ale ještě to ten směr podporuje. Jo, takže co my uděláme? Tak my jenom chceme, aby to číslo z toho senzoru bylo vlastně opačný, takže v té funkci použijem, jo, ne 4x x, ale minus 4x x. Tím to otočíme. To je všechno. Jo, tím pádem teď, když bychom to vzali, no, tak teď by nás to mělo se snažit srovnat, jo. Zase, účinnost tohodle jako stabilizátoru roste s naší rychlostí, jo. Takže když stojíme, tak to nemá účinnost žádnou. Je to dynamický, tudíž když jedem, tak to má účinnost. Jo, když se ponoříme, jo, vidíte, že sice má to je tam tendence, že jdeme nahoru. Jo, tam by to chtělo možná nějaký PIDčko nebo něco takového přesnějšího než jenom krát 4, nebo chtělo by to násobit větším číslem. Jo, ale dokážeme. Jo, sice jako ano, má to tendenci, že plujem k hladině, ale když tam reálně pošleme, že chceme dolů, tak i přesto, že nemáme naplněný ty balastní nádrže. Jo, a to je důležitý poznamenat. Jo, tak dokážeme vlastně dynamicky tu ponorku ovládat, jo, a dokážeme vlastně tohleto, jo, že můžeme jezdit. Tak, no, nicméně mám takové ještě jedna drobnost, možná mě jako napadla, že co v té ponorce budete možná řešit, tak nějaký dýchatelný vzduch pro tu posádku. Jo, nejsem si jistý, jak rychle ten vzduch vydýcháte, ale možná to taky časem bude třeba issue, že zjistíte předem rybu, ne, ryba je rychlejší. Jo, možná to taky časem bude nějaký problém, že zjistíte, že vlastně jako si vydýcháte vevnitř vzduch a pak budete mít nějakou otravu oxidem uhličitým, jo, nebo něco takového. No, takže tohle by vlastně byl jeden způsob, jak tou ponorkou jezdit sem a tam. Jo, je to celkem jednoduchý způsob, celkem zase si myslím relativně jako primitivní. Jo, mimochodem, co bychom mohli, no to možná bude pom problém, ale někde, ne, já tam nemám spawner, tak nic. Chtěl jsem jenom jako nastavit, aby se to spawnovalo už s nějakou kapalinou, jo, s nějakou vodou. Na druhou stranu, no, jako můžem asi to vyzkoušet, jestli to bude fungovat.
Jo, že bychom si ušetřili chvíli pumpování, ale a to je jedno, necháme to takhle. Jo, takže takhle potom máte nějakou teda ponorku. Jo, samozřejmě jsou věci, které by tam asi bejt jako mohly. Jo, typicky nějaký světlomety, abychom i viděli, kam jako jedem, potom někde pod vodou. Jo. A to dáme, já nevím, na jedničku. Jo, možná by tam bylo fajn mít nějaký senzor, který vám bude měřit výšku vody dna, jo, zase pomocí prostě dálkoměru. Možná by tam bylo fajn mít, já nevím, co prostě. Jo, jakože těch systémů zase, co se tam dá přidat, jo, nějaká mapa, nějaký udržení kurzu, nějaký, já nevím, co. Jo, tak jako takových věcí je prostě hodně. Jo, mimochodem, co se dá vymyslet, tak je nějaký třeba jako systém, jo, že mohlo by se stát, jo, a to se stávalo hodně, když ještě nebyl předělaný, vlastně když nebyly předělaný ty plyny, tak co se stávalo, že vy jste vlastně jako dojeli někam ke dnu, jo, a to si můžeme potom ukázat ještě, ale že jste dojeli vlastně někam ke dnu, jo, a už jste nebyli schopni těma pumpama vlastně tu vodu vytlačit z té nádrže a nebyli jste vlastně schopni se nějak dostat nahoru. Jo, to samozřejmě řeší to, že máte ty vrtulky a že máte tyhle ty kormidýlka. A problém ale je, že aby tohle fungovalo, tak vy se musíte pohybovat dopředu. Jo, dokážu si představit situaci, že tady máte před sebou nějakou skálu, jako teoreticky můžete couvnout, jo, ale jakože že jste někde zaseklí a jediný, kam můžete, je opravdu jenom nahoru. Jo, samozřejmě možnost je, když jste připojení k té lodi, že vás vytáhne navijákem, jo, ale co se dá udělat, jo, tak zase, že si dáte prostě vrtulky s motorkama, což je to nejjednodušší pohonné zařízení. Jo, já se tady použiju můj kontroler Toggle to NUM, což není nic jiného než Switchbox. Jo, ale použiju tohleto. Jo, a někam si dám vlastně na tlačítko třeba na dvojku. Jo, jenom to, že když zmáčknu dvojku, tak to vyšle jedničku do těch motorů. Jo. Na klávesnici zmáčknu tlačítko číslo 2 a tady ten kontroler vyšle číslo 1 do těch motorů, tudíž se začnou točit. Jo, takže ono potom, co se dá právě udělat, a zase záleží to na tom, kolik máte elektřiny, jo, jak moc jste na tom jako dobře, aby ty motory mohly běžet. Jo, navíc si myslím, že právě tohle je spíš takový jako legacy jako systém, protože to už moc není potřeba. Protože ono, jo, to bychom si mohli možná ukázat, jo, že ještě uděláme jednu věc, že někam sem ven si dáme barometr, jo, a někam dovnitř si dáme dial. Těch dialů tady už je poměrně hodně. A jenom, aby nám to ukazovalo vlastně vnější tlak, jo? Jakože tlak pod hladinou. Jo, protože chci na tom demonstrovat jednu věc. A to, že ta hra počítá tlak pod vodou blbě. Jo, když si najdete vzoreček, jak se počítá hydrostatický tlak, jo, tak nějak si to přepočítáte, tak pro vodu je to něco ve smyslu, že by to měla být jedna atmosféra na zhruba 10 metrů vody. Jo. Teď aktuálně vidíte, že ten senzor je nad hladinou, jo, takže atmosférický tlak je 0,999, jo, něco, protože jako, jo, plus minus jedna atmosféra. Já dojedu někam, kde bude relativně hloubka. Znamená dojet někam tam. Jo, ono tím, že to není úplně rychlý, tak já to vystříhnu. A jak budu teda někde, kde je relativně hluboko, tak budeme pokračovat. Tak. Dojel jsem někam, kde je pod náma něco jako 100 metrů. Jo, je teda pravda, že jsem se ještě jednou vracel do doku, protože jsem dodělal dvě věci.
Jedna z nich je, že jsem si tam dal reálně jako ten senzor, jo, je tady jako ze spodu, ta kostka těch mřížek, který měří teda jako vzdálenost, jo, takže vzdálenost ke dnu je něco jako těch přes 100 metrů. Druhá věc co, tak jsem zjistil, že ty vrtulky, které jsem si přidával na ty boky, jo, tyhle ty, takže vlastně se jako točí naopak, než jsem chtěl, jo, tak jsem jenom potom měnil to číslo v tom kontroleru, aby tam neposílalo jedničku, ale minus jedničku, ale to je takový jako detail. Jo, co teda, tak jako můžete vidět, jo, že teda jako pomaličku klesáme, takže já zkusím nabrat ještě víc vody, jo, něco jako... Ta kapacita té nádrže by měla být něco jako 9000, jestli se nepletu, jo, takže zkusíme nabrat, tak říkají, co se do nás vejde. Jo, vidíte, že teď ta jako hloubka klesá trošku svižnějc, jo, i ta jako rychlost je minus 0,7 metrů za sekundu. No a jde o to, jo, že teda jako jedna věc je, že teď jsme vlastně někde přetížení, jo, že ta voda, jako, nebo ty vody, co máme vevnitř, že je prostě víc, takže se neudržíme na místě, jo, a padáme v podstatě jako šutr, jako ke dnu, jo, ne, jako šutr, no, ani ne metr za sekundu, jo, ale můžeme teoreticky, říkám, do sebe nacpat té vody, tak říkají, co se vejde, jo, uvidíme, jako reálně možná nějaký, jako tady jdou vidět ty otevřené dveře právě, jo, uvidíme, jestli jako reálně, ono je to spíš o tom, že teď jsme nevyvážení, protože právě všechen vzduch je tady vepředu, všechna voda je vzadu, jo, potom jsme prostě takhle vyklopení nahoru. Říkám, s tím by se dalo udělat to, že by ta nádrž byla rozdělená na dvě a byly by tam pumpy, které by to přečerpávaly mezi těma nádržema, aby nás to udrželo víceméně rovně. Zase je to jako statický systém, je to systém, který jako má hodně jako prodlevy, jo, mezi právě tím, jakože překročíte nějakou hodnotu a ta pumpa ještě pumpuje a než se to přepne, jo, tak už zase je to, jo, strašně blbě se to ladí. No, nicméně, jo, jedna věc, světla svítí. Řekněme, že se nám stane tohleto, jo, teda teď jsme zaboření vlastně tím senzorem, jo, v podstatě jako na dně, ono by to chtělo udělat o kostku výš, protože teď měří jako skrz tu texturu, proto je tam 500. Jo, jakože jak se jako dostat od toho dna. Jo, samozřejmě jedna možnost je říct, hele, jako voda ven, jo, a jako ono to nějak pumpuje. Jo, mimochodem jsme v zhruba 100 metrech a je tady tlak 1,01 atmosféry. Jo, tohle je prostě špatně. Pokud teda budeme brát, že to má jako být fyzikálně reálný, jo, protože jak už jsem říkal, a doufám, že se nepletu, že se to pamatuju dobře, že prostě každých 10 metrů vody by mělo přidat jednu atmosféru tlaku. Jo, takže ve 100 metrech bychom měli mít 11 atmosfér, ne 1,01. Jo, tohle není, že by to bylo blbě o 5%, o 10. Jo, tohle je blbě v podstatě o dva řády. No, o tři možná. Jo, takže jako autoři, jo, prosím, když už děláte fyzikálně jako věrnou hru, tak tohle mějte aspoň prosím dobře a pak podle toho laďte ty komponenty. Jo, já chápu, že ta pumpa dá maximálně 60 atmosfér. Jo, že čím je ten rozdíl tlaku větší, tím jako tím je ten rozdíl tlaku větší, tím rychleji pumpuje. Logicky, čím je rozdíl tlaku menší, tím méně pumpuje. Ale pořád, jsme jako ve 100 metrech, jo, mělo by tady být 11 atmosfér a ta pumpa dá 60, jo, pořád je tam rozdíl 50 atmosfér. Jo, samozřejmě ono záleží potom i na tom tlaku v té samotné nádrži, jo, tam my máme tu výhodu, že my máme ten vzduch tady uchovaný, stoupni, jo, že my tady máme ten vzduch uchovaný, jo, takže kdybychom chtěli, tak v podstatě uděláme jenom vzduch dovnitř. Jo, a dokážem tu nádrž natlakovat v podstatě jako na 40 atmosfér. Jo, takže jako potom jedna věc je, že kdybychom tam měli jenom ventil, který bychom otevřeli, tak máme tlak 40 atmosfér proti tlaku jedné atmosféry, respektive 11, kdyby to mělo být reálný. Takže pořád by nebyl problém tu vodu s tama jako dostat. Jo, vidíte, že jsme vám natlačili prostě 38 000 litrů vzduchu.
Jo, takže to je jedna věc. Teoreticky vy nepotřebujete elektřinu, no. Jako kdybyste ten ventil měli manuální a měli ho tady někde vyvedený, tak v podstatě jenom otevřete ventil, jo, a tu vodu teoreticky tím tlakem vzduchu vytlačíte. Jo, takže to je možná jako řešení. Jo, i když, no, jako jo, v podstatě byste potřebovali ventily na tu trubku, ale to je jedno. Jo, jde jenom o to, že tohle je jedno z řešení, které můžete použít. A chtěl jsem právě ukázat řešení, které fungovalo v momentě, kdy vlastně té pumpy, ty velké pumpy byly omezeny tím, že dokázali utlačit maximálně vodní sloupec 100 metrů. Jo, což znamená, že když jste se ponořili dál, jo, my jsme teď teda ve 100 metrech, ale jako jsou tady i větší hloubky, jo, 300, 400, jo. V podstatě ta pumpa, kdyby to fungovalo reálně, tak vám dovolí se potopit až někam do 600 metrů, plus, minus. Samozřejmě tam už by ten rozdíl byl malej a bylo by to oprus, jo, ale v podstatě historicky to vždycky fungovalo tak, že těch 100 metrů byl ten limit, jo, když jste byli 102 metrů, tak už ty pumpy nevytlačily z té nádrže nic a vy jste vlastně zůstali takhle seklí na tom dně, jo. Samozřejmě jedna varianta byla, že jste se teda začali hejbat, jo, a měli jste právě nějaký takovýhle systém, jo, že jste se dokázali jako odlepit ode dna a vyplavat takhle, jo, to aktuálně jako sice máme, ale necháme zase, ať klesneme na dno, jo, což by mělo fungovat. Úplně tomu můžeme i lehce pomoct. Jo, ono se snaží nás to srovnávat, jo, což je samozřejmě správně. Ale já chci zase na dno. Jo, a proto vlastně ten systém, který já jsem měl vždycky na ponorce, teda ne, že bych používal nějak moc ponorky, jo, tak byl tenhle ten, jo, ty vrtulky, které fungovaly tak, že stačilo prostě je zapnout. Jo, a vidíte, co to vlastně jako dělá, jo. Trošku nevýhoda je, že je potřeba to trošku jako vyrovnávat, respektive dá se tam dodělat systém, jo, že vlastně ty přední se vůči těm zadním nějak jako zpomalují nebo zrychlují zase podle nějakého toho náklonu, jo, ale víceméně je to zase pěkný systém, jo, že dokážete, ano, potřebujete na to mít elektřinu, ale že vás to dokáže vlastně z toho, z té brindy, jo, že jste se někde zasekli a nefungují vám pumpy nebo něco, tak vás vlastně dokáže vytáhnout ven. Jo. A zase, není to nic jako složitýho, jo, co byste vlastně jako, řekněme, nedomysleli. Jo. Jsou to v podstatě jenom vrtulky, které vás jako vytáhnou nahoru. Jo, takže jenom tohle jsem chtěl ukázat jako drobnou ukázku takovéhohle systému. Jo. Kdybychom si to měli nějak zhrnout, jo, tak to, co je dobrý u ponorky řešit, tak jedna věc, potřebujete ji nějak jako vyvážit, abyste měli vyrovnanou tíhovou a jakože tíhovou a jako tu nadnášecí sílu, jak se ho jmenuje. Já jsem to v tom díle už říkal, ale že vy víte. Jo, tíhovou a vztlakovou sílu. Jo, druhá věc, co je dobrý řešit, tak nějaký dynamický vyvážení, respektive dynamický nějaký stabilizátor. Jo, protože vy stejně chcete s tou ponorkou jezdit. Jo, tak jasný, kormidlo je jasný, nějaký motor. Samozřejmě motor řešíte tak, aby jste k němu nepotřebovali kyslík, kde pod vodou kyslík není. Eventuálně můžete řešit jakože diesel elektrický systém, jo, že když jste nad hladinou, tak zapnete nějaký generátor, dobijete baterku, pak se ponoříte, jezdíte na baterku, vynoříte, dobijete baterku, jo, a takhle to můžete střídat. Nebo eventuálně se můžete přicvaknout nějakým kabelem nějaký lodi, která má generátor. A potom samozřejmě jste omezení tím, že ten kabel má třeba jenom 600 metrů. Na druhou stranu výhoda kabelu je, že ta loď vás eventuálně může potáhnout nahoru. Jo, takže tak. Jo, mimochodem vidíte, že ty vrtulky jsou dost silný na to, jo, že i když tady máme prostě těch, já nevím, 800 litrů, jo, a teda teď, když uděláme to, že dáme voda ven, jo, tak vidíte díky tomu tlaku, jak to jde rychle. Jo, respektive myslím, že když otevřeme dveře, jo, že než se to srovná, tak dokáže jako, že díky tomu tlaku taky jako vypustíme prakticky všechno, jo, jako zbylo nám 1000 litrů, tož už je mimochodem dost na to, že i když ty vrtulky vypneme, tak pořád už budeme plavat, jo, takže tohle, sice jsme přišli o ten plyn, jo, takže by to chtělo nějaký systém, jak ten plyn doplnit eventuálně,
ale přišli jsme, sice jsme přišel ten plyn, ale i tím, že vlastně můžete jenom otevřít tu natlakovanou nádrž, tak i tak můžete jako docílit toho, že se té vody relativně jako relativně rychle zbavíte, jo. Ano, tlak v nádržích máme 0,7, jo, což jako přišli jsme o to, ale je to možnost, jak to vlastně udělat taky. No, tak je dobrý myslet na to, prostě motory řešit statický, eventuálně dynamický vyvážení, abyste dokázali držet nějakou výšku, řešit nějaký světlo, řešit jako, jak se potom dostanete vlastně na hladinu, jo, takže nějaký systém zase vyčerpání té vody, abyste se odlehčili a vyplavali, jo, ať už teda nějaký vrtulky, což je zase aktivní, nebo nějaký ty pumpy, co to vypumpujou, to jsme si ukázali, že na dně ten tlak je vlastně jako celkem o ničem, no a nebo teda cokoliv asi dalšího. No, to by bylo teda pro dnešek všechno. Možná ještě, když se budu nudit, což asi budu, takže ještě vám do toho potom, jako teď se rozloučíme a pak vám ještě tam dám nějaký bonus krátkej. Jo, zatím pro tu sérii by to bylo asi všechno. Jo, přemýšlím, jestli je nějaký vozidlo, jo, která, jasný, jsou nějaký věci typu jako VTOL, nějaký Osprey a tyhle věci, jo, který dělat fakt asi nebudu, protože to je hardcore jak prase. Jo, ale přemýšlím, jestli je něco, co jsem ještě neukázal, něco, co jako vám chybí. Případně, jestli máte nějaký konkrétní dotazy, ptejte se, natočím o tom video, můžu vám poradit, pokud budu vědět. Můžu to nějak vozkoušet, otestovat. Jo, takže záleží na vás. Pokud ne, tak díky moc všem, co tuhle sérii sledovali. Jo, říkám, ještě bude nějaký video, až vydají update na rybaření. Na to bych se rád podíval. Ale jinak... za mě asi všechno, takže užívejte si života a u dalšího videa, u další série se uvidíme. Jo, aktuálně by mělo jít asi vintage story, takže eventuálně na to se můžete zkusit podívat. Mě to celkem baví, je to takový Minecraft pro starší a pokročilejší. No, takže nebudem to protahovat, vy se mějte a nazdar. Tak, tady ještě slíbený bonus. Chci otestovat, jak na tom bude loď s taháním ponorky někde z 300 metrů. Mám teda zaplý poškození hráče, mám zaplou elektřinu. Jo, vidíte, že teda ta loď to nějak tak jako, no, neřekl bych, že úplně stíhá dobíjet, jo, ale no, možná, kdybych vypl ty světla. No, tak pořád to není nic moc, jo? Ale jako baterka 0,98 je v pohodě. Jde mi o to, jo? Vidíte, že jsme vlastně někde v 300 metrech, jo? Schválně jsem našel lokaci, vidíte, jsem odjel kus od toho ostrova, táhl jsem teda tu ponorku za sebou a chci vyzkoušet, jo? Jedna věc, co si asi ukážeme, že teda tím, že jsme v takový hloubce, tak už budeme dostávat poškození, mám na sobě teda potápěčský oblečení. Druhá věc, co, tak vidíte, že jsem v podstatě mám skoro plnou tu spodní nádrž. Jo, a poslední, co, tak já otevřu tyhle dveře, takže se mi naplní i tohleto. Jo, vlastně můžeme vidět, ne, tak 300 metrů. No jasně, jedna věc je, že mi to teda jako strčí dovnitř. Jo, uvidíme, jak moc rychle se to tady tou vodou naplní, protože ono, člověk by řekl, že se ho naplní rychle. Ono ne. To je hrozný, jako, jak ten proud je. Fakt to nacucne prostě dovnitř. Musíme to takhle. No, to neotočím zase. No dobře, no, tak počkáme, když se ho tady naplní. Teď už se ho plní celkem rychle. Jo, chtěl jsem právě vyzkoušet, jak moc hluboko se dokážeme potopit. Jo, fakt jako mám zaplý ten player damage, takže ten tlak by na mě měl působit. Ale to já nevím, no, prostě jak moc to teď ta hra řeší, nebo ne. Pojď, naplň se. Jo, protože jsme fakt ve 300 metrech a chtěl jsem to vyzkoušet, no. Už se to naplnilo. Jo, takže jako i ve 300 metrech v podstatě, jo, vidíte, jsem na dně, ponorka je na dně. A je to v pohodě, protože prostě jako i tady se můžete potopit vlastně do 300 metrů.
Mám pocit, že jsem měl quest, kde jsem se měl vytáhnout nějakou věc asi z 380. Jo, nejsem si jistý, jestli i tam by to bylo takhle v pohodě. Tam možná třeba ta ponorka by byla potřeba. Jo, nicméně, jako co chci teda zkusit, tak jestli reálně to tou lodí vytáhnu, takže já to vezmu tady po tom kabelu a vyplavu nahoru. No a uvidíme, co je horší. Jestli, no, co bude silnější, no, jestli ponorka plná vody, nebo jestli tahle loď to v pohodě ustojí. Samozřejmě, jako myslím si, že ta loď to dá v pohodě, ale no, uvidíme. Tak, schováme si potápěčský vybavení. No a můžeme navíjet. Jo, říkám, jako je to 300 metrů. No, není to úplně přesvědčivý. Takže ponorka plná vody. A ještě teda bychom mohli udělat jednu věc. Vypnout motory, ať zbytečně jako netahaj, nestartujou a netahaj baterku. No není to úplně přesvědčivý. 305. Nic, no, tak já si vezmu zpátky to potápěcí vybavení, protože možná si trošku zaplaveme. Bych to mohl dát na toggle tlačítko. Jo, vidíte mimochodem, jak fungují ty stabilizátory. Jo, že jsou vyklopený na maximum, protože ta loď se nám reálně otočila. Ale, no, zajímavý. Tohle jsem nečekal. Čekal jsem, že to bude fungovat jako v pohodě. Že tu ponorku vytáhnem. Ono ne, no, takže... Možná poučení, že vlastně jako i ta loď není až zas tak silná, nebo nemá až zas takový vztlak, aby tu plnou ponorku vytáhla. Samozřejmě ten naviják je dost silný na to. Naviják je dost silný na to, aby jako to přitáhnul. Jo, ale ponorka nám udělala prostě kotvu, no. OK, ty varianta. Jo, teď hlavně nemám možnost, jak to odepnout. Jo, respektive tamhle je ta ponorka důle. Že jediný co, že bych jako zaplaval zase dolů. Začal vypouštět vodu z balastních nádrží. Ne, prostě přitáhnem tu loď tak, abych dokázal odcvaknout to lano. No a potom si pro ponorku doplavu asi. Když já ji pak nenajdu. Možná nejdřív vyřeším ponorku, aby vypouštěla vodu. Ona se časem vlastně nevynoří, protože je plná vody takhle. No tak nic, no. Tak jako byl to jenom test, jo, tady na kreativu. Jo, takže vidíte, že reálně jako malá ponorka plná vody, když ona není až tak malá, když to porovnáte s velikostí lodi, jo, ta loď by možná mohla být o něco větší. I když je to takový jako sporný, mi to přijde. Jo, že ta ponorka neleží na dně. Ta loď jako sice tím navijákem to vytáhne, ale ta ponorka reálně jako zůstane takhle. No nic, uděláme jednu věc. Jo, natlakujem nádrže. Dáme vodu ven. Tím pádem ulehčíme něco jako 7000 litrů vody, byť teda vevnitř bude mnohem víc. Jo, ale každé kilo se hodí. A on by to samozřejmě chtělo nějaký systém, jak vytáhnout vodu vlastně od tadyma, jo, protože to je mnohem větší objem, mnohem víc kilo. No nic, no. Takže jenom takový jako bonus, že jsem testoval i tohleto. Jo, samozřejmě teď je to trošku blbý, protože ta loď je takhle trošku jako tamhle čouhá, jo, takže se to časem třeba vyrovná, ale no, asi to zresetuju. Takže malý bonus pro ty, který to zajímá.